Národ bez paměti není svobodný a nemůže se osvobodit. Fórum Ost-West prezentuje interview pana Jiřího Dobrovolného s panem Karlem Kukalem, českým skautem a politickým vězněm od 11. června 1948 do 10. května 1962, to znamená 14 let. O útěcích z jachimovských lágrů napsal knihu 10 křížů. 28. října 2002 dostal Karel Kukal medaili za hrdinství od prezidenta České republiky Václava Havla. Karel Kukal žije od roku 1968 ve Švýcarsku. Doktor Jiří alias Georg Dobrovolný je ředitelem Fórum Ost-West ve švýcarském Bernu, kde žije od roku 1968. Natočeno v Bernu dne 29. srpna 2013. Obraz v pozadí, Kde domov můj, je dárek pana Jiřího Dobrovolného panu Kukalovi. Kamera Kairat Pirimkulov, žurnalista z Kyrgyzstánu. Jak na vás působila česká společnost v roce 62, po 14 letech, kdy jste se vrátili, já myslím, třeba i kolegové, jak jste to prožívali, tu společnost? Jaká společnost to byla ve srovnání s rokem 48? No tak jistě se hodně od té doby změnilo. Já jsem se ovšem hlavně stýkal s lidmi, ke kterým jsem měl důvěru, nebo s přáteli a tak dále. A s takovými, kteří měli podivné názory, jsem se pokud možno nestýkal. Takže to nemůžu tak přesně zodpovědět. Byli ovšem lidi, kteří si tu ideologii komunistickou vyznávali, ale těch byla jako už menšina. Už taky měli tenkrát v tom roce už různé výhrady. A jaká byla ta česká společnost v srovnání s rokem 48? Tam byl přece velký rozdíl. V roce 48 bylo ještě hodně svobody. Svoboda vyznávat, jako mluvit, psát. 62 to bylo sice už taky trošku zase lepší, už to bylo směrem na Pražský jaro, ale přece jenom to byl asi šok, nebo nebyl? No jistě, to musím přiznat, jistě to, ty názory byly teda u mnohých lidí opravdu dost podivné, musím říct. Ale já jsem se i pouštěl s nima do debaty, když na to přišel. Já jsem si myslel, že budu trošku misionovat. Byly taky takový případy. Ale oni nebyli tak vyzbrojení jako já, že jo. Já jsem četl třeba Marxe, Lenina totiž Engelsem mám přečtenýho celého. A dokonce jsem se pustil do Kapitálu ve vězení. Muklové se mě vysmívali, jo. Nechte mě na pokoj. Ovšem musím přiznat, že jsem celého Marxe, že jsem na to neměl nervy, že jsem tak po určitý době od toho nechal. Ale o marxismu vím asi více než ta většina lidí. Více než třeba komunističní funkcionáři. Potom začalo takové jako nějaké uvolňování a kdy to vlastně proniklo, kdy vznikl ten klub těch politických vězňů, kteří se angažovali politicky? No, ten vznikl až za Pražského jara, jo. To bylo v roce teda, za Pražského jara. 68 nebo předtím? Hned brzo po tom Pražském jaru, co nastoupil Dubček, tak byl založen klub politických vězňů, Sdružení bývalých politických vězňů. V té době taky se obnovil KAN, to byla taky organizace. Angažování nesleníků, to jsem byl já. No ano, ty byly založeni
už po válce, že? A pak samozřejmě zakázání, ale hned také znovu nastoupili ty předáci, ještě někteří žili, tak ty byli taky velice aktivní. A potom najednou okupace, přijeli ty vojska, vy jste byli v Praze. Jak to působilo? Byl to velký šok? Byl to velký šok, ale nejenom pro mě, já myslím i dost pro obyvatelstvo. Ty študáci ještě dělali všelijaký protestní průvody a shromáždění, ale jiní ještě z kraje ta represe nebyla tak velká, to ještě takový opatrnější. Postupem doby samozřejmě se to zpřísňovalo, jo. Ale z kraje ještě si trošku lidi trošku ještě pozanadávali, bych řekl. No a pak nějak přišel ten okamžik, kdy jste si řekli, že už tam nemůžete žít, že chcete ven. No jistě, u nás to bylo totiž tak, my, kteří jsme se angažovali za Pražského jara, tak jsme si řekli, tak teďka se nám pěkně pomstí za to angažováno. Radši pryč, dokud je čas, dokud to ještě jakž tak šlo. Že? Z kraje to bylo ještě trošku volnější, to třeba nafingovaný, já jsem odešel na fingovaný pozvání, jo, které jsem si sám napsal. Jo. To ještě bylo, se ještě dalo trošku odejít. No. Pak to bylo čím dál přísnější. A teď ještě, jak to bylo potom ve Švýcarsku, když jste jako poprvé přijel sem, jako jak to probíhalo? Jo. Švýcaři velice nakloněni sledovali Pražské jaro se sympatiemi. To bylo vysílání, který jsem nakonec ještě tady našel na pásce, kdy přesně sledovali, to bylo celý dny těch událostí Švýcaři referovali a vysílali, takže ta sympatie pro Pražské jaro byla veliká. Takže to nám jako usnadnilo příjezd. Ty lidi utíkali ponejvíce do Rakouska a taky části do Německa a to Rakousko už bylo přeplněné, tak tenkrát Švýcaři, vláda udělala prohlášení, že přijmou 14 000 československých uprchlíků. A to jsem právě ještě slyšel, takže jsem rovnou už jel na Bregenz, tam jsme okamžitě z vleku dostali prostě vízum a asyl, jo, a bez problémů prostě do Švýcarska jsme přišli, tam jsme nějaký den byli, to byly ještě takový shromažďovací tábory nebo co, kde jsme se pak rozhodovali, kam už taky třeba všelijaký zaměstnavatele se to doslechli a tenkrát byl ve Švýcarsku poměrně velký hospodářský boom. Takže v mém případě jsme už měli typ z jedné velké továrny v Livatiu, že tam přišel personální šéf a s některými s námi se dal dohovor, jo, tak vás můžeme potřebovat. Takže poměrně bylo snadno získat místo. To přijetí Švýcarů bylo přátelské, ano. Ale znamená to, že to bylo jako usláno na růžích, nebo jak to probíhalo opravdu prakticky? No jak už jsem naznačil, lidi přijeli s tím nejnutnějším, že jo, pár pyžama a takovýhle věci a museli se pak nějak, ten plat sice byl na začátku, ale to pořizování bylo samozřejmě trošku, potřebovalo víc než nějaký měsíční plat, že jo, takže taky jsme museli trošku bojovat, aby jsme se usadili, byt nalezli a uživili. To taky bylo potřeba něco předvést, jo. A jak tady pan kolega naznačil, ono většinou, co jsem přišel, lidi ty měli poměrně dobrý vzdělání, že jo. Ta chudina se moc netahla, takže že se brzo dobře uplatnili pro své znalosti, jo, technické a odborné. A navíc to bylo žádáno, protože byl právě boom. No právě, ano, ten
nedostali. Předtím tady byli Portugalci, Španělé a Italové, že jo, ty byli hlavně na ty manuální práce, jako ve fabrikách, ale Češi ty měli ještě různé speciální vědomosti, takže to jim přišlo k dobru, že? A teď se vrátím nazpět. Co to znamená dneska pro tebe, 50 let po tom, co jsi se vrátil, ta doba 14 let otrok komunistů v různých lágrech. Co to znamená pro tebe? A co to přineslo? Jako teďka s odstupem doby, jo? No, tak já jsem z kraje jsem tím jako dost trpěl, měl jsem i třeba v noci divoké sny a tak dále, jo. Ale pak během doby se to trošku upravilo a pro mě přišla taková obnova, když ještě tady v exilu za mnou přišel nakladatel Jiří Lévy, ten redigoval Právo lidu a říkal, já jsem takhle. Současně s ním já jsem se rozhodl, že teda některé ty vzpomínky napíšu. Tak jsem začal jako psát a pak jsem s tím dost jako trpěl, tak jsem říkal, já si to přece nebudu tohleto obnovovat, tyhle ty ošklivé vzpomínky, když doba je teďka lepší. A ten Levi za mnou přišel, ne, ty to musíš něco, to je potřeba a tak dále. Tak mě přemluvil a dal jsem se do té knihy v češtině, těch 10 křížů, jo. A pak to začalo vycházet na pokračování v Československu, jo, a on to pak jako zařídil to první vydání, to bylo hned poměrně rozebraný a pak přišlo druhé vydání, to taky už je rozebraný, jo, to bylo 5 000 a 8 000, tak v Čechách se to brzo rozprodalo, jo. Když se podíváš na tvoje kolegy Mukly, jak se s tím ti lidé vyrovnali, jako s tím osudem, který je zastihl zcela nenadále a ve většině případů i nevinně byli, no možná všichni, byli nevinně jako v těch lágrech. Jak oni se s tím vypořádali, jak ty jsi se s tím vypořádal? To je dobrá otázka. Já jsem se taky setkal s lidmi, kteří ještě tady před nějakou dobou přijel z Austrálie jeden Mukl na ten Šternberg, kde byli ty Mukly, a ten celou dobu plakal, jo. A přestože měl poměrně krátký trest, tak to ještě pořád prostě tím trpěl, tou nespravedlností, ještě tím pořád trpěl. Tak takové případy taky jsou, jo. Takže nejhorší byla ta nespravedlnost a to zlo a taková ta bezmocnost, jako nemůžeš nic dělat. No asi tak, jo. Takové případy taky byly, ale spíš bych řekl v menšině. Vím o málo podobných. A jak jsi to udělal ty, jako, nebo jak jste to udělali vy? Jak se to mohli takhle zvládnout? No, u mě to bylo tím, že jsem se stýkal s lidmi stejného smýšlení, a taky s bývalými vězni a tak dále, takže jsme si vzájemně si i pomáhali, my jsme si malovali byty a všechno možné. A to byla taková dobrá kolegialita, tak to člověku taky hodně pomohlo, že se stýkal mezi svými, jo. A teď se dostanu k tomu bodu, jak si ti političtí ulehčovali život, jako ten volný život, nebo i v dole, když v těch dolech byli inteligentní, byla to vlastně elita národa a byli v takových otrockých podmínkách, ale oni se tím nenechali úplně zničit a byli natolik vznešení, že třeba mohli mezi sebou normálně komunikovat a se i sami vzdělávat. A to asi bylo i příkladem pro ty jiný vězně, pro ty... Ano, to dokázalo jako strhnout. To byla nějaká zvláštní kultura, co vznikla mezi těma politickými. Dalo by se říct, ano. To byly takové skupiny,
byli prostě příkladem těm skleslejším. A psal to někdo jako vůbec takovou tu, jak to mám říci, to je kultura ve vězení, která je dosti nezvyklá. Místo pokračování, jako ti vrazi a tak dále, pokračují v násilí nějakým způsobem, ale tady se bylo spíš kultivování komunikace a taky vzájemný ohled a tohle to tam existovalo. Jo. A taky to přátelství, jak si říkal, že máš dodnes přátelé z té doby. No, začalo to vlastně s Solženicinem, že jo, s tím jeho jeden den, Denisovič, ten s touhletou myšlenkou toho života náhlu jako přišel a to taky... A to jste tam mohli číst? Ne. To vyšlo až daleko později, ale já říkám, že to co člověka na láhvu udržovalo, že už to je vlastně takový první pokus, nebo první tištěná věc byla právě ten Den Ivana Denisoviče. Tak asi, no my jsme něco podobného prožívali tam u nás, jo. Tam na Sovětech to bylo pravděpodobně horšího, ale taky byly prostě takové skupiny, které svým odporem a svým vzděláním, svou náladou, dobrým humorem pomáhali těm skleslejším, jak jsou překonat těžké doby. A teď se vrátím k té situaci dnes, jak to vypadá. Existuje ta konfederace politických vězňů. Samozřejmě, že teď už jsou v jistém věku, kde jsou, dejme tomu, hodně lidí umírá, ale pořád existuje ještě časopis těch politických vězňů a rozšiřuje se ten kruh těch zájemců, nebo je to taková dosti těžká situace v současné době? No já poměrně chválím tu existenci a činnost té konfederace politických vězňů. Tam v tom vedení je pár opravdu fundovaných lidí, jo, kteří se zabývají zpracováním té minulosti a chodí s tím na veřejnost, přednášky a tak dále. A ta konference má hodně taky poboček, ještě poměrně. Ovšem samozřejmě jsou to většinou velmi staří lidi, už jich hodně vymřel, ale ku podivu, já jsem v mých letech patřil mezi ty nejmladší, ale ono potom i v těch pozdějších letech přece jenom ještě ten odpor byl a dokonce do té konfederace patří ty disidenti už z pozdějších let, že jo, ty taky jsou členy konfederace a ty ještě prostě žijí a nejsou ty nejstarší, takže snad ještě nějakou dobu ta konfederace bude existovat. A snad taky ta konfederace, se podaří ty konfederaci to téma dostat do škol a tak dále. Já vím, že někteří, jak jsi říkal, chodí do těch škol, ale mělo by to být součástí výuky, si myslím, protože to bylo nejen dlouhá doba, ale také velké množství politických vězňů. To bylo možná 200, možná až 250 tisíc lidí, kteří tím byli zasažení. No já ty čísla přesně, už jsem slyšel různý, někdo říká 180 tisíc, někdo přes 10 tisíc. Jistě to ale to velké číslo. Je to velké číslo. Bylo to vysoké číslo. Není to 100 lidí, no, ani 1000. To nakonec je takovou, dalo by se říct, to zdobí ten národ, že přece jenom ten odpor kladl, že jo. To je pozitivní, no. Přestože se všichni snažili ten odpor zlomit. Jako to okolí se snažilo ty lidi zlomit a taky ten odpor zlomit. A přesto tam ten odpor byl a i ta víra v to, že prostě něco se podaří být, nebo dobro může zvítězit. Ano, to souhlasí, ano.